40 let som ja za serbske náležnosti dělala a jara rady za vomě. 60, hač to 91. A 91 jsme můj obaj dostavili mito domoviny. A to mám ja, jsem se veselila a jsem horda na to, že mám to ja jako džak za tuto aktivné dělo. Boh ja ještě 5 let dále dělo, já jsem 91 přestala, dokud době se byl mač stáč, já bych pak době hač do 690 ještě dělat. Připodla jsem ja potom, moje dělo je převzal Bernd Melcher, a tomu jsem ja veľa ještě přidělovala, za něho převožovala a tak dále, ale já jsem technická nula, já nejsem mohla jen z mašinu písať, nic s komputerom a tak, a to on potom nejo, ja se najskýre co sám ještě napísať.